Tak ahoj o přestávce, už tady mám Davida Matějku, ahoj. David bude mluvit o staticky generovaných stránkách s pomocí Nete frameworku. A předtím, než se do toho pustíme, tak vám ještě zopáknu na sly.do, hashtag posobota, můžete posílat otázky, tweetujte s hashtagem posobota, můžete vyhrát licenci JetBrains. A to je asi v tuhle chvíli všechno, takže David, je to tvoje. Díky. Dáme slidy. Slidy, prosím, děkuji. Co jsem koukal na program dneska, tak moje přednáška je celkem unikátní. Jako jediná se nějak týká Nete, což je jako na poslední sobotě celkem obdivuhodný, ale dobře. Static Site Generation moc s Nete nesouvisí, ale nechá se použít. Všimněme si prosím toho rozdílu SSG a SSR. On to svále s tím měl předtím problém, že to R a G zaměňoval. G znamená něco jiného než R. Takže server side rendering a static site generation, jako on, když to řekneme celý, tak to znamená, tak to zní úplně jinak, jako v těch zkratkách to zní podobně, ale teďka se vám budeme zajímat o SSG. Ono to v některých kontextech spolu souvisí, ale co to vlastně je? Jako mohlo by to vypadat, že se vracíme do nějakých 90. let, kdy jsme vlastně hostovali HTML stránky s nějakým CSS-kama a s e-framama a všechno jsme jako duplikovali. A ono to jenom tak do poloviny se vracíme do 90. Jsi jako, existoval v 90. Narodil jsem se v 90. A už jsi hostoval. Ne. Vracíme se do 90. jenom jako z hlediska toho hostingu, že v podstatě hostujeme, nebo můžeme hostovat jenom tu statickou část, ale z pohledu našeho komfortu vývoje a z pohledu technologií můžeme používat cokoliv, můžeme používat JavaScript, PHP, připojovat se k databázím, k APIčkům, ale vygenerujeme to do statiky a provozujeme to v podstatě jako statický web a nikdo nepozná, že předtím byla nějaká pokročilejší technologie. A díky tomu v podstatě stačí něco, co umí servírovat statické soubory. Nepotřebujeme žádný PHP server, nepotřebujeme žádný nodový server, jenom Nginx, ani třeba to ne. A z toho vyplývají i nějaké vlastnosti toho statického generování. Samozřejmě je to rychlost, než když něco generuju znovu a znovu, ale předěláme se ho jednou, tak jako je to rychlejší. Jako v podstatě bychom podobného výsledku dosáhli cacheováním, k tomu se ještě dostanu. Ale dále samozřejmě škálovatelnost, kde jako škálovat servery je složitější než škálovat storage. Jako když to třeba uložím někde na S3, použiju CDN-ku, tak mám neomezený škálování. Vůbec nic nemusím řešit a je mi jedno, jestli za den přijde na ten web 100 lidí nebo miliarda lidí, to za mě vyřeší AWSko, jen teda ta faktura jako nebude vypadat hezky, ale to už je další věc. Bezpečnost. Když máte HTML, tak se to jako blbě hackuje. Jako SQL Index se dostat do HTML je složitý. PHP Index se dostat do HTML je složitý. Jako většina těch zranitelností, které známe u standardních webů, u standardních systémů odpadá maximálně nějaký XSS, ale ani to asi ne, co? Jako JavaScriptem, jo, ale... Jako blbě, no. A nula runtime chyb. V podstatě, když už máme tu ten web vyblděný, tak už se nám nestane, že by do Sentry přišla nějaká chyba, že nefungoval dotaz na databázi. Undefined is not a function JavaScript. To je JavaScript. Hele, na JavaScript nenasazujeme sentry, to je jako první zásada. co se děje na klientu, nechceme vidět. Takže máme nula runtime chyb, to jsme se shodli. I s Rigiským souhlasím. Co je jako třeba výhoda právě, že kdybychom měli nějakou chybu na tom backendu, v tom generování, tak se dozvíme v tom okamžiku, kdy se ten web přegenerovává. Ale jako samozřejmě static site generation nemá smysl vždycky. Když máte nějakou firemní prezentaci, nějaký magazín, tak se to hodí, ale nejde snadno říct, kdy použít, kdy ne. Když to máte interakce uživatelský,
asi by byla hloupost prostě na každý like na Facebooku přegenerovat nějaký jako homepage nebo nějaký kus HTML. Navíc máte problém, že se blbě detekují vlastně jako dependencí s jednotlivý tý akce. Takže a samozřejmě, když máte rozsáhlý web, tak máte zase pomalý to přegenerování webu. Když tam přijde samozřejmě nějaký dynamický prvky, tak je potom jednodušší a asi lepší použít nějakou externí službu. Když chcete mít staticky generovaný web, chcete tam mít diskuzi, tak místo toho, abyste si psali diskuzi, řešili nějakou invalidaci přegenerování webu, tak je jednodušší tam na nějaký widget existující služby, bude to fungovat líp, nemusíte řešit chyby, takže zase jsme zpátky u zero runtime chyb. A jako v kontextu těch věcí, například toho rozsáhlého webu, tak se v posledních měsících, letech objevuje termín incremental static regeneration. Používá to třeba Next.js, což je takový jako v posledních letech průkopník, co se týče moderních trendů statického generování webu. A incremental static regeneration v podstatě znamená stale cache. Že dotážete se na web, existuje to, tak to vrátí z cache, neexistuje to, tak se to předgeneruje, existuje to, je to starší než 60 sekund, vrátí to z cache a pošle požadavek na regeneraci. To je celkem jednoduchý na implementaci, ale v kontextu dnešní přednášky zůstaneme u toho SSG a možná, jak si říkáte, a to asi odpovím na nějaký budoucí dotazy, proč to vlastně dělat, proč to dělat nete, proč nepoužít Gatsby, proč nepoužít nějaké existující řešení. Ne, jako můžete, no, ale... Proč? Jako, je to... já jako občas mám rád si něco zkusit implementovat, že jako zjistíte vlastně, co tam je za reální problémy, co tam je za problémy, co tam je za omezení, ale v současnosti... máte a znáte latte, je to dobrý jazyk, dobře se v tom píše frontend, můžete být situaci... Jsem mimo obraz. Můžete být situace, kdy máte už z části nakodovaný web nebo spoustu komponent a už máte spoustu komponent napsaných v latte. Tak proč to přepisovat do JavaScriptu, když už to existuje? No a jako jeden z těch taky důležitých důvodů, že jestli jste někdo pracoval nějakou delší dobu v JavaScriptu, tak se vám občas stává, že si chcete prostřelit hlavu. Že ten ekosystém jakoby není úplně ideální v porovnání s ostatními ekosystémy, konkrétně s PHP. Kubernetes se dost chytá. Prostě máte spoustu závislostí, spoustu package managerů a tak dál. A každou chvíli vychází nový verze všeho, kde v JavaScriptu, kde prostě převzali semver v tom smyslu, že každý dva měsíce vyjde nová major verze, která je nekompatibilní se vším, co jste napsali předtím. Takže občas lepší jako použít nějakou stabilní technologii, jako je PHP a Nete. No. A jak to potom vlastně bude vypadat, když si tu aplikace napíšeme. V tom červeném čtverečku vidíme jakoby tu kritickou část naší infrastruktury. Ono to může být třeba i nějaký Vedos hosting, tady jsem teda použil nějakou fancy architekturu, že tam máme zatím S3, kam nahráváme ty vybuildené soubory a předtím nějaká CDNka. A tady ta část, o tu se v podstatě jako nějakého providera, o tu se nestaráme a je velmi stabilní. Jediné, co nás jako nějak zajímá z pohledu té aplikace, je ta neta aplikace, která když nepoběží, tak je nám to tak nějak jedno. V případě jako klasického webu, kdyby neta aplikace neběžela, kdyby házela chyby, kdyby nefungovala databáze, tak nám nefunguje web. Ve chvíli, kdy to máme vybuilděný a máme to uložený bezpečně na S3, tak je relativně malá šance, že se něco pokazí. A pokud se něco pokazí, většinou s tím nic nemůžeme udělat, protože to je u někoho jiného. Ale nemusíme to každopádně řešit. A jak to teda udělat nete? Nějaký pseudokód zjednodušený. Potřebujeme si. Máme klasickou nete aplikaci a potřebujeme ji vygenerovat do statiky.
To teda znamená, můžeme vytvořit ten presenter, zavolat ho, zjistit vlastně, jaká je URL, pro kterou to voláme, a někam to uložit. První z problémů, co je jako, pro který presentry to vlastně máme generovat. Máme prostě nějakou aplikaci, která má nějakou homepage, má detail článku, kategorie, tagy, contact page. A jakoby můžeme si prostě napsat nějakou abstrakci, nějakých x vrstev, implementovat loadery, který to najdou v Composeru, v DI kontejneru, a pak zjistíme, že to stejně nefunguje v nějakých casech, budeme si psát adaptéry, který to budou číst konfigu, anebo si prostě těch 10 presenterů můžeme napsat do nějakého pole. Já myslím, že ta druhá varianta je taková jednodušší, zabere zhruba 10 řádků a funguje to na rozdíl od těch první, takže jako než to nějak komplikovat, tak jsem zastánce této varianty. Druhá věc, máme teda názvy presenterů, ale potřebujeme pro ně získat parametry, to znamená konkrétně chci vyrenderovat článek, ale nevím, kolik těch článků tam je, nevím, jaký mají IDčka. Ale nejjednodušší asi, když to má u sebe, v podstatě to je podobný třeba tomu Nextu, kdy Next má nějaký get, jak se jmenuje, get static paths, a ten Next při generování statických webů se zeptá té page, jaký vlastně zná URL. Tak my se tady presenteru prostě zeptáme, jaký znáš parametry, aby ses mohl vygenerovat. Takže to v podstatě znamená, že ten presenter nám vrátí nějaký slugy nebo nějaký IDčka, který zná a který jsou jakoby vlastně jeho validní stavy. A pak nějaký ten skript to přegeneruje. Na co si musíme dát pozor, běžně jako v nějakých net aplikacích, které jsou renderované na serveru, neřešíme, tak jsou nějaký query parametry. Prostě ve statice query parametry neexistují. Soubor je uložený na disku pod nějakou cestou a to, co je za query, prostě je tak nějak ignorovaný. Takže ty query parametry musíme dostat přímo do path, což většinou znamená, buď si upravíme router, a nebo v podstatě vždycky si upravíme router, a to buď nějak genericky, anebo nějak specificky podle toho caseu. Genericky, teďka myslím, že si můžeme, to jsem u jednoho projektu právě používal, že všechny query parametry se v podstatě to co je za otazníkem, tak se dalo před otazník. A oddělil se to lomítkama na místo ampersantů. A samozřejmě, když jsme ve statice, tak nějaké věci jako handle metody, věci jako formuláře nám fungovat nebudou, bohužel. Tak to si musíme řešit nějak sami, obvykle prostě tam budeme mít nějaký API a JavaScript nám bude volat namísto toho, aby se poslal klasický netform, tak nám zavolá nějaký pomocí nějakého API callu a ten kontaktní formulář nebo co tam bude za formulář odešle z JavaScriptu. Jo. Třeba v nete jako hrozně cool věc jsou snippety. A mohlo by se zdát, že jako dostat to do statiky je neřešitelný. Ale jde to. Možná se na to dostaneme, potom to bude v ukázce. Když máte ten web předgenerovaný, deploynutý někde na S3, předtím stojí nějaký CloudFront a teďka přijde požadavek od nějakého klienta. Tady jsme napsali chybu, prosím vás, okamžitě ten článek smažte. Tak můžete mít problém, protože jako ty CDNky, jak jsou distribuované, tak ono to nejde. Já myslím, jestli se něco nezměnilo, tak dokumentace CloudFrontu od AWS říká, že invalidace page trvá asi až 15 minut. Takže ono, i když něco smažete z té S3, invalidujete tu URL, tak možná budete ještě 15 minut čekat, než ten článek bude dostupný. Jo, to byl taková věc, která je takový nice to have. Samozřejmě mohli byste to vyřešit pomocí front, ale můžete si to implementovat i trošku složitějíc a hůř. A
V klasické aplikaci to asi moc nepoužijete, nebo respektive v klasické PHP aplikaci, kdy máte blokující cally do databáze, tak to je špatně použitelný. A když máte aplikaci třeba teďka konkrétně, tak jsme psali web pro Plzeň, pro plzeňský Prazdroj, kdy tam backend byl právě napsaný v Contemporu a v podstatě jediný dotaz na data je skrz GraphQL API. A ten je řešený pomocí Gazlu a Gazl tak nějak podporuje async. Tak když se řešilo to přegenerovávání, tak namísto toho, aby se čekalo na vygenerování každé page, tak každá ta page vrátila promise response, ve které, což implementovalo aplikační net response, ve které se čekalo na návrat toho HTTP requestu, a ve chvíli, kdy to vrátilo, tak to vyrenderovalo a mohlo se generovat prostě 10 page zároveň a nečekat, až doběhne ta předchozí. Tak to byly takové jako problémy a jak se nechají řešit, tak se podíváme, jak to vlastně se nechá implementovat. Je mě tam nějak vidět na kameře asi, jo? Tak jasně. Jsem tady na jakým... Počkej, to je. Na jakým nete sandboxu rozjel velmi jednoduchý blok, který... Kolik máme času? Ať vím. Honzo, kolik máme času zhruba? Teď to řeknu. Dobře, ať vím, jak mám kvátat. Poslední asi rozumí, jakože můžeme poslední posunout lekce. Jo. Tady to je teda normální dynamická stránka nějakého blogu. Za 10 minut. Dobře, to asi pojďme. A ve chvíli, kdybych chtěl začít psát nějaký static site generator, jak se jde. No, mi tady přibyl skript, kde je nějaká základní implementace. Je to nějak vidět? Je to dám na... Já jsem to trošičku zmenšil, já tě tam to dám na... Nebejvalo tady tlačítko na presentation mode? Programa settings presentation mode, to je no. Advanced ale presentation mode. Jo. OK. Nedůležitý, to je nějaká cesta. A co je důležitá část, to je v podstatě to, co jsem naimplementoval v podstatě. Vytvořím si tady nějaký request na homepage, vytvořím si homepage presenter a response si uložím do nějaký cesty do index.html. Index v podstatě spolíháme na to, že existuje nějaký jak se tomu říká u těch serverů, nějaký ten index file v podstatě a ukládáme to do té cesty, která tomu odpovídá. Tak, generate site. Ha, jo. Vím, co tam je za problém. Změnili si nějaký inody. V téhle chvíli jsem teda vygeneroval pouze homepage. A tu už je teda staticky vygenerovaná varianta tady toho dynamického webu. Někteří si tam všimli, že neexistovala implementace pro ostatní stránky, takže tady se chová trošku divně, tam je to pomocí PHP serveru, ale to asi není relevantní. A já se ukončím. Presentation mode. Zkusím se nějak vrátit. Ono to vidět bude, tohle. Asi v pohodě. Tak.
Ve chvíli, kdy jsme chtěli teda implementovat generování pro všechny stránky, přejíček a utnu na... Tak zatím tady mám nějak zahardkodovaný... počkej, zase přepnu do presentation mode. Zatím nemám zahardkodovaný nějaký requesty, které existují, ale je to v podstatě to stejné jako předtím. Bohužel, tady mám nějakou poznámku, že ten request by obsahoval, když se ho spustím. Je to bohužel není dobře vidět, jak jsem před... by obsahoval takovýhle URL, což pro statický vygenerovaný weby není moc dobře přípustný. Respektive by to nefungovalo. Takže jsem si musel upravit, aby jednotlivé routy akceptovaly ty query stringy a nebylo to v path. V téhle chvíli teda můžu vygenerovat jednotlivé ty sajty, které tady mám pořád nahardkodovaný. To je tady pořád vidět, ale už mi začnou fungovat některé tyhle ty, jo, tohle to zrovna nebude fungovat, protože to je refreshnutý. Ale už tady bude fungovat nějaká kategorie NT. Dobrý, to nám zatím moc věcí neřeší, ale další krok je... Ještě najdu ten... Je nějaký parameter z provider. To je to, o čem jsem mluvil, kdy potřebuji získat od jednotlivých stránek to, co vlastně mají vyrenderovat. Teďka už tady mám akorát zahardkodovaný názvy těch stránek a když se podívám třeba do kategorie presenteru, tak implementuje nějaký rozhraní a ta jeho implementace je v podstatě vrácení všech slagů těch kategorií. A ten generátor najednou už ví od toho presenteru, pro který URL má vygenerovat. Tak když teďka spustím. Generátor, krom toho, to je samozřejmě implementovaný i v nějakém generátoru jako v article presenteru, takže mi to vygenerovalo asi dalších 1000 stránek jednotlivých článků. Všechny tyhle ty odkazy, na které klikám, tak jsou staticky předgenerovaný. No, jako třeba takový problém je paginace. OK, tak její implementace je relativně easy v NT. Když se to kouknu na homepage presenter, tak prostě jsem tady vytvořil nějaký paginátor, který zobrazuje 20 stránek na tom, na page a současně, jo, to ještě v tom komitu to není, takže teďka mám implementovaný pouze nějaký paginátor. Je statika, pardon, tohle to je dynamická verze, kde nějaký obyčejný stránkování, což není nic zajímavého a potřebuji to převést do statiky, takže jsem přidal podporu pro statické generování těch jednotlivých stránek pro ten generátor. Současně s tím jsem samozřejmě musel přidat i variantu routeru, aby to podporovalo, aby to nebylo v query parametrech. A když teďka znovu spustím skript na generování stránek, tak jste viděli, kdo byl pozornej, že nám proběhlo vygenerování, to jsem přejel už asi,
vygenerování jednotlivých stránek toho blogu. Teďka teda, když si otevřu, tak už mi ve statické verzi funguje i tohle. No a teďka začíná ta reálná sranda. Co bych chtěl snippety, protože bez snippetů NetEweb je takový nudnej. Je špatná verze. Ztratilo v tom. Jo, už se blížíme ke konci. Tak. Přidal jsem teda do šablony, že tam jsou nějaký snippety klasicky. Přidal jsem do presenteru, že se mají redrawnout a přidal jsem nějaký jednoduchý handler snippetů. Samozřejmě mohli bychom použít Naju nebo něco podobného, anebo si to můžeme implementovat ručně. Tady to je asi jako nejjednodušší podpora pro snippety, co může existovat. Prostě klikneme na stránku, pokud je to Ajax, tak provedeme fetch s XML HTTP request, upravíme URL, projdeme snippety v response a nahradíme jejich obsah. Tady, pokud znáte prostě nete Ajax a podobné věci, tak se to nechá z velký míry nahradit tady těma 15 řádkama kódu. A bohužel tady to jako není moc dobře podporovaný se statickým webem. Jako když máme někde na strojcech, tu jako hlavičky moc zajímat nebudou. Ale můžeme si implementovat alternativní moc snippetů. Což znamená zhruba to, já si v Router Factory řeknu, že za klasickou stránkou může ještě existovat nějaký parametr Ajax, jehož jediná možná hodnota je index.json, když ho převádím na boolean, to není tak důležitý. A v homepage presenteru jsem si řekl, nebo to jsem udělal do base presenteru teďka, jo, do base presenteru, jsem řekl, že klasická detekce Ajaxu nebude prováděna jenom na základě XML HTTP request hlavičky, ale i na základě parametrů get parameter Ajax. Takže já když se teďka kouknu na tuhle dynamickou verzi, a dám tady page 4 index.json, tak mi to vrátí snippety pro čtvrtou stránku. A teďka už je celkem jednoduchá implementace, aby to fungovalo i s tím statickým generováním webu. Jenom tady je poslední commit. Jenom tady v tom parametrech provideru řeknu, že má vracet verzi pro HTML, pro HTML variantu a má vracet i Ajaxovou variantu. Když to teďka přegeneruju, tak zase pozorní si všimli, když tady vjedu nahoru, že kromě index HTML to generovalo i index.json. Jo, kromě toho jsem ještě upravil ten JavaScriptový handler, aby, to ještě ukážu teda, to je taky důležitá věc, aby dával dotazy na index.json. A teďka v téhle chvíli, když si otevřu staticky vygenerovaný web a dám tady next page, tak se mi provádí invalidace snippetů v podstatě jak v nete. Otevřu next page a vrátil se mi index.json, který obsahoval předgenerovaný snippety pro tu další page. Takže máme jako takový web, který se tváří, že podporuje snippety a přitom je staticky generovaný. Když jsem říkal, tady, kdyby mi fungoval internet, nebo to bylo lepší, očkej. Jakže to?
To nevypadá nadějně. No, kdyby fungoval internet, tak vám ukážu, jak to funguje na tom reálně. Ha. No, internet. Secured. Ha, asi ho naběhlo. OK. Tady ten web je celý staticky generovaný, já si vyberu zemi Německo a tady to taky byl Ajaxový request na staticky předgenerovaný snippety podle nějakých hodnot v selectboxu. Když se kouknu, co to vlastně dělalo za request, tak tam bude i vidět, jak jsem mluvil o... Možná to bude vidět, nevím, to rozlišení je takový pofiderní, ale jak jsem mluvil o tom, že můžete inlineovat query parametry do path, tak tady to tak trošku je vidět, že to je lomeno location se rovná a nějaký UID lomeno index.json. A ty jsou předgenerované soubory, které jsou uloženy na S3, obsahují všechny snippety pro ten web. To je asi za mě všechno, takže jako vidíte, že i v nete se nechá napsat celkem advanced systém na statický generování site s různými podporou snippetů a tak dál. Je to dobrý řešení, to vám nedoporučuji, jako jde to, asi najdete lepší řešení, ale jako vždycky záleží na vás, jaký jsou vaše požadavky, jaký je váš aktuální stav, co máte napsaný a co od toho čekáte. To je asi za mě všechno. Jinak asi jeden kód někam pušnu na GitHub. Reálnou knihovnu asi nikde neuvidíte, ale ten example, jak se ho nechá nastavit, jak se nechá zprovoznit, pušnu potom na svůj GitHub. To znamená github.matej21. Máme tady pár otázek. Mm-hmm. Proč nepoužívat varnish cache, když už vlastně potřebuješ k tomu generování středně běžící apku? No, ke generování potřebuji běžící apku, ale ne k běhu. Varnish cache předpokládá, že ta aplikace pořád bude běžet, a když se prostě vyprázdní varnish cache, což je jako vlastně nepersistentní storage, tak mi prostě nějaký URL nebudou, nebo nějaký stránky nebudou fungovat. Zatímco jako když to vygeneruji na začátku, tak to, že mi potom spadne ta aplikace, která to generuje, mi nic neovlivní. Jo, je samozřejmě globální dostupnost, snadná škálovatelnost, ale jakoby to asi by šlo i vyřešit nějak s nějakýma edgeovýma varnish cachema nebo něčím podobným. Filip se ptá, plánuješ to vydat jako knihovnu? Ne. Knihovny mají tu nevýhodu, že se musí maintainovat. I know. Filip, myslím, že to bude třeba. Kdyby měl čas. Tak mám tady dva vzkazy od Nortise. To asi můžeš přežít i sám. Bojím se, že ti někdo unesl, asi hoří na životě nebo... Ten Windows není křik o pomoc? Hele, dobrý, děkuji za dotaz. Honza tvrdí, mě celou dobu ještě přesvědčil o jedné přednášce, a to je VSL 2. VSL 2 je totiž skvělá věc. Jako, myslel jsem, že se k tomu nedostanu, ale děkuji Nortisovi, že... Takže jako, asi Nortis ví, že jsem léta fungoval na Linuxu. Jako Linux fakt super, prostě všechno Docker vám tam funguje. Docker vám tam funguje, McAfee tak jako teďka vyčuje, Docker vám funguje. Ne, jako Docker vám prostě funguje na Linuxu, ale třeba když máte to VSL 2, tak tam vám Docker funguje úplně stejně. Jediné, co je potřeba udělat, je, že všechno, co je možné, budete spouštět pod tím VSL 2, to znamená, všechno, co je možné, pouštíte pod Linuxem, včetně například, když jste tady viděli PHP Storm, tak ten je spuštěný ve VSL 2. Ve skutečnosti nainstalovaný v tom Linuxu a připojuje se na X server, který běží akorát ve Windowsu, ale děkuji za dotaz. OK, takže ty jsi přešel vlastně na Windowsy, aby si používal Ubuntu. Přesně tak. To je skvělý. Ne, ale jako ve Windowsu ti fungují třeba hry a takhle, což v Linuxu ještě není tak dobrý. Jako máš dvě možnosti. Buď budeš používat Linux a tam budeš používat nějaký Steam s Protonem,
A nebo budeš používat Windows a tam budeš používat VSL 2. Mm-hmm. Jako ta varianta, že používáš Windows z VSL 2 je prostě stabilnější celkem. Mm-hmm. A jako, ne, jako fakt to funguje dobře, možná někdy příště by se o tom hodila nějaká přednáška, co vlastně je potřeba nastavit, aby to fungovalo, jak potřebujete. To, a jak zprovozní PHP Store. Třeba někdy kolega, někdy včera se kolega z práce snažil nastavit, že má VSL 2 částečně, to znamená PHP Store má ve Windowsu a připojuje se na většinu věcí do prostě file systému na VSL 2, Git má na VSL 2, ale třeba jako vůbec tam nešlo spustit skrz PHP Store testy v PHP Unitu, protože něco, nějaká nekompatibilita. Ale když i ten PHP Store dostanete do VSL 2, tak všechno funguje bez problémů. Takže děkuji Donatisovi ještě za dotaz, ještě má jeden dotaz. A formuláře budeš pracovat čím, když tu běžící app nepotřebuješ? Nedával pozor. Tak je nebudeš pracovat, no jak taky ty optimistic UI, jako napíšeš, děkujeme za dotaz, odpovíme vám. A jako prostě to nepodeslalo. Takže to nový sleep, aby to vypadalo, že se někam ukládá. No, jo. Prostě jen spinner a... David Pilný ti radí, tak dual boot na Windows a hry na... Tak Windows na hry a Linux na práci. To musíš rebootovat to jako. Když potom chceš hrát v práci třeba. Co? Říkám, když potom chceš třeba hrát v práci, třeba David hraje v práci. No, no. Ne, hraje v práci. Hmm. Potom mu stačí dual boot. No, jako když je hraje v práci, jako je jednodušší prostě mít to VSL 2, no. Včera jsme hráli Moodsk. Nemá moc nevýhody, jakoby. No, jako fakt to VSL 2, ono fakt funguje skvěle. Tak to je nám tady další jako, přednáška. Ne, jako já jsem jako dlouhou dobu byl na Linuxu, zabil jsem na stance Linuxu, a prostě, proč bych šel na Windows. Dal jsem tomu chvíli a proto fakt funguje skvěle. Takže, kdo neskusil VSL 2 a bojí se do přechodu na Windows právě kvůli tomu, že vám nebudou fungovat nějaký Linuxové věci, tak jako se nebojte, bude to fungovat úplně bez problémů, jako kdybyste byli na Linuxu. Protože jste na Linuxu. Přesně tak. Dobře, tak já myslím, že stačí k Windowsům a k Linuxu. To může být tématem další přednášky. Mm-hmm. Ale ta přednáška další, dnešní přednáška je Filip Procházka a jeho konzistence v PostgreSQL. Ale tam se dostaneme až za pár minut, protože musíme přehodit slidy. Takže zatím.